Telefon Xiaomi Mi 4 je stejně jako jiné telefony od tohoto výrobce vybaven upraveným Androidem s označením MIUI. Už na zamykací obrazovce vidíme změny. Máme zde takový bod, kterého když se dotknu, tak se nám nabídne přístup do fotoaparátu, volání, zpráv nebo klasicky odemknout. Pokud na tento bod dvakrát kliknu, tak se mi zjeví takový šikovný přehrávač. Je to navázání na integrovaný přehrávač hudby, kde můžu spouštět hudbu nebo přeskakovat písničky. A ještě velmi dobrou funkcí na zamykací obrazovce je rozsvícení LED diody, kterou uskutečním pouze stisknutím tlačítka domů. Takže pokud se například vracím někde po tmě a potřebuji si rychle rozsvítit, nemusím hledat žádnou aplikaci, stačí pouze stisknout tato dvě tlačítka a rozsvítí se mi notifikační nebo přisvětlovací LED dioda. Já tady tahem prstu dolů odemknu tento telefon a vidíme, že MIUI na první pohled připomíná spíše systém iOS od Apple, to znamená všechny aplikace jsou řazeny na domácích obrazovkách a nemáme zde žádnou separátní stránku s nainstalovanými aplikacemi. Výjimkou jsou samozřejmě widgety, které zde přidávat můžeme, protože se jedná o plnohodnotný Android. Změny se dočkala také notifikační lišta, která je rozdělena do dvou záložek. Na jedné jsou tedy notifikace, na druhé přepínače. Přepínače si můžeme libovolně uspořádávat a přepínat, což je samozřejmě velmi dobrá funkce, nebo můžeme notifikační lištu přepnout pouze do jedno záložkové podoby a v dolní části potom máme zde takový proužek, klidně si to pojďme ukázat, proužek s přepínači, to je jenom pro případ, že by někomu nevyhovala dvoustavová lišta. Samozřejmě pořadí těchto přepínačů si opět můžeme různě libovolně přesouvat. Nastavení už jste možná měli možnost vidět, že je také jiné. A to samé i multitasking, který má velmi dobrou funkci zamykání aplikací v paměti. Já když takhle tahem prstu dolů na nějakou aplikaci takhle swipenu, tak vidíme, že se mi u ní ukáže takový zámeček, který značí, že je právě zamknutá v paměti. To znamená, poté, když vyčistím veškeré aplikace, tak tyto dvě aplikace nám zůstanou spuštěny. Velmi dobrá funkce, která zabraňuje samovolnému ukončování některých aplikací, což vítáme a měl by to mít i čistý Android. Pojďme se teda ještě podívat do toho nastavení, vrátíme si zpátky tu notifikační lištu, na kterou jsme zvyklí. Nastavení je také předělané, ale systém je v češtině a vše je intuitivní, takže by neměl být problém se zorientovat. Mezi dalšími funkcemi jmenujeme například mapování tlačítek. Já můžu například na tlačítko zpět na dlouhý stisk dát ukončení otevřené aplikace, to znamená, pokud teď podržím tlačítko zpět, tak se nejenže dostanu zpátky na domácí obrazovku, ale aplikace nastavení se mi ukončila. Dobrá funkce, to samé, pokud stisknu jiné tlačítko, tak si zde můžu nastavit například Google Now a můžu si zde dávat libovolné aplikace, což je samozřejmě skvělá funkce. Můžeme jmenovat například změnu barvy notifikační diody a další vychytávky, které čistý Android nemá. My si myslíme, že jsou to takové funkce, které běžný uživatel ocení a využije, takže rozhodně vítáme. Co se týče rychlosti prostředí, tak u vlajkové lodě Xiaomi si samozřejmě nemůže čínský výrobce dovolit žádné kompromisy a žádné chyby. To znamená, sami vidíte, že ty reakce prostředí jsou opravdu bleskové, vše se rychle načítá, vše skočí opravdu velmi rychle, takže optimalizace je na velmi dobré úrovni. Podobné je to i se stabilitou, i když zde musíme poznamenat, že možná kvůli tomu, že v tomto přístroji jsou nainstalované vývojářské verze, tak se občas setkáváme s pádem některé aplikace. Jednou jsme se setkali s nefunkčním kompasem a jsou to takové drobné chybky, které občas zamrzí, ale dle našeho názoru je to dáno právě tím, že v českých přístrojích od Xiaomi není většinou předinstalovaná stabilní verze, ale právě vývojářské verze, které jsou překládané. Takže to byl takový první náhled do prostředí Xiaomi Mi 4 a nainstalovaným systémem MIUI.